porodili jsme, porodem to končí, ale ve skutečnosti to porodem začíná. To tělo, když je hladový a nevyspalý, tak prostě nebude moc být v pohodě a nebude se moc cítit dobře. To, co umocňuje to trauma, je ten pocit vlastní bezmoci. Já se o někoho velmi bojím a nevím, jak mu pomoci. Porod je práce. A po dobře odvedené práci v nás zůstává dobrý pocit. Dobrý den, my vás vítáme při dalším tématu rozhovoru s odborníkem a dnes to budou porodní traumata. Porodní traumata, to je téma, které jsme se dnes rozhodli rozebrat s paní Kristýnou Neubertovou Zemánkovou, která je porodní asistentkou a psycholožkou, která se převážně teda věnuje hlavně ženám. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já bych začala hned prvním otázkou, možná faktem, možná mýtem, to uvidíme. Říká se, že porod prostě bolí. A wellness teda nemáme očekávat. Přesto existují ženy, které si porod užijí a považují ho za krásný zážitek, který je vlastně naplňuje po zbytek života. Není to však pravidlem a bohužel mnohem častěji si ženy z porodu a nebo vůbec období před porodem odnáší negativní zážitek. Co to tedy ten negativní zážitek a nebo to porodní trauma jim způsobeným je? Tak, já bych začala úplně od začátku toho, co jste říkala, a to je ten mýtus, jestli teda porod bolí nebo nebolí, jak to teda vlastně je a co potom vlastně může znamenat porodní trauma. K tomu se dostanu hned za chviličku. Tak já si myslím, že v dnešní době se začíná mluvit o bolesti v souvislosti s porodem trošku opatrně, až mám pocit, že v některých kruzích se skoro jako nesmí říkat, že porod bolí. Jo. A že je to vlastně takový trošku opak toho, co bylo dřív, že se řeklo, nějak to zvládneš, za pár dní seš doma z porodnice, však to všechno zapomeneš, musíš být statečná, ono to jako nějakým způsobem z té paměti se ztratí. A hodně se vlastně z ženy na ženu, z dcery, z matky na dceru předávalo hlavně to, že teda porod bolí, že je to něco fakt náročného. A v dnešní době naštěstí už se toho předává kolem porodu daleko víc a už přicházíme na to, co je takovou jako dávnou ženskou moudrostí, že vlastně ta porodní bolest je něco, co není nutně spojené s porodem, proto já ráda říkám, že je to mýtus. Ale zároveň si nemyslím, že je to tak, jak se dneska setkávám s tvrzeními, že třeba správný porod nebolí, nebo až takové třeba věty někdy čtu na internetu, tak já bych v tomhle byla jako velmi opatrná vůbec jako hodnotit, co je správný porod, jak má porod vypadat, co je normální. A od toho se velmi snadno dostáváme k tomu, co je vlastně to trauma nebo nějaký ten porod, který vlastně může tu ženu nebo to miminko nějakým způsobem poškodit, protože trauma je vlastně, mohli bychom říct, nějaké jakoby poškození, jo, trauma. A to trauma může vznikat jak na rovině fyzické, to znamená, že jak jestli na straně té ženy nebo na straně toho miminka může dojít k nějakému zranění vlastně. A u žen nejčastěji se to týká teda zranění porodních cest a my se tomuto tématu věnujeme v samostatném videu právě o sexualitě po porodu, kde daleko víc do hloubky mluvíme o tom, jakým způsobem vlastně to tělo, teda ten porod zanechává na našem těle nějaké jako známky a jak s nima pak pracovat a jak se to dál projeví. Při porodu může dojít i k poškození miminka, tím nemyslím něco super závažného, ale někdy se stane třeba to, že miminko má zlomenou klíční kost, jo, což je taková relativně běžná záležitost, která se nestává často, ale stává se. Někdy se může stát. Jo, takže i tohle může být třeba trauma a to dnešní video bychom chtěli věnovat traumatu spíše psychologickému, bych to nazvala. A to je právě to, když po tom porodu vlastně v ženě zůstává nějaký nedobrý pocit, který se může, pokud se dostatečně neošetří, tak se může rozvinout až třeba v nějaké vyloženě psychické onemocnění. Na prvním místě mě napadá třeba posttraumatická stresová porucha. Jo? A ráda bych ještě teda to dala do souvislosti s tím, jak jsem začínala s tím, že to, že porod bolí, je mýtus, tak
Já ráda mluvím o tom tak, že vlastně porod je práce. Mně se to daleko víc líbí, než připravovat se na porod, jakože to bude bolet, nebo že to bude něco jako takhle fyzicky extrémně nepříjemného, tak spíš si myslím, že je dobré, aby ženy počítaly s tím, že ten porod je práce. A práce může být někdy náročná, někdy se může cítit zahlcené, někdy může mít pocit, že už to je teda fakt na nás moc. A po dobře odvedené práci v nás zůstává dobrý pocit. No, takže to je vlastně to, co mně se líbí na porodu, že když ta žena tím projde, a to je to, co vy jste říkala, že některé ženy si odnáší ten krásný zážitek z porodu, tak já si myslím, že optimálně by to mělo být tak, že každá žena si odnese z porodu pocit dobře odvedené práce. To je za mě jako porodní asistentku, je to ten ideál. Týká se porodní trauma jen rodící ženy nebo muže i doprovodu? Já jenom blíže specifikuju tuto otázku. Stává se nebo může se stát, že jako doprovázející osoba jde teda mamince po ruce kamarádka, která třeba ještě nemá děti, nebo sestra. A z toho porodu si odnese tak šílený zážitek, že jí to naprosto zablokuje a prohlásí, že svoje vlastní děti a svůj vlastní porod v životě zažít nechce. Je možné, že porodní trauma si odnese právě i doprovázející osoba? Tady bych se trošku zastavila u zase definice traumatu z psychologického hlediska, protože trauma, které může vyústit právě v posttraumatickou stresovou poruchu, jejímž jedním příznakem je právě vyhýbání se té situaci, která vlastně to trauma způsobila, což by v tomhle případě u té kamarádky doprovázející způsobilo, že se chce vůbec vyhnout tomu mít sama děti. Tak to trauma vlastně vzniká v psychice na základě zažité situace, ve které prožíváme opravdu velký strach o svůj život nebo život někoho, na kom nám velmi záleží. Takže pokud opravdu budu doprovázet svoji kamarádku k porodu a dojde tam k nějaké situaci, kde já se o ní budu velice intenzivně bát, tak to opravdu ve mně může způsobit trauma. Takže stát se to může. A teďka je zase otázka, jak tomu třeba předejít, aby si ta kamarádka, pokud už doprovází to trauma, neodnesla. Tak já si myslím, že tím klíčem je ta dobrá příprava. Jo? Vědět vlastně, co se při tom porodu může zhruba odvíjet, co se může dít, co v takové situaci dělat, jak nezůstat vlastně bezmocná, protože to, co umocňuje to trauma, je ten pocit vlastní bezmoci. Já se o někoho velmi bojím a nevím, jak mu pomoci. A to je to, co je vlastně ještě traumatické na druhou vlastně. Takže ta dobrá příprava. A pak bych se hodně zamyslela nad tím, jestli má smysl, aby k porodu doprovázela kamarádka, která nemá děti. No, že já osobně to vnímám tak, že ideální podpora při porodu je někdo, kdo právě už prošel tou vlastní zkušeností porodu a může tu ženu právě podpořit z toho souznění, z toho, že mají ten zážitek jakoby společný, že už ta žena ví, čím vlastně ta druhá prochází. To už jsme více u doprovodu, protože možná i ten nejideálnější by mohl být právě člověk, který ten porod měl pěkný, který ho měl krásný a který vlastně dokáže více namotivovat tu ženu. Velmi souhlasím. A dopřát jí ten pocit, ten dobrý, který vlastně z toho měla ona sama. Myslíte si, že za jisté porodní trauma se dá považovat i to, když například, a jsou to zase věci z praxe, žena po porodu, je to možná záhy, několik hodin, pár dní řekne, tak toto už nikdy více. A já tohle větu slýchávám velice často. Řekla bych, že téměř u každé ženy po porodu, takže si nemyslím, že tohle je, když to žena řekne v nějakém horizontu pár dní nebo týdnu po porodu, že to je známka traumatu, to si určitě nemyslím. Myslím si, že známka traumatu je to ve chvíli, kdy už je to jakoby třeba několik let po porodu, už by ta žena asi za jiných okolností sama uvažovala o tom, že by další dítě měla, ale přesně ve chvíli, kdy jí přijde ten pocit, že by možná chtěla miminko, tak se jí tam vybaví tady tohle už nikdy více, protože to bylo tak strašné, tak v téhle situaci už bych to třeba za známku toho traumatu považovala. Já bych se teďka u další otázky podívala do vaší praxe, protože vy máte teďka čerstvě za sebou porod, kdy jste doprovázala maminku o porodu. Takže se s maminkami, které rodí, anebo se připravují na porod, setkáváte dnes a denně. Jaké jsou teda podle vaší praxe ta nejčastější porodní traumata, která si může žena
buď z porodního boxu, anebo z porodu doma odnést. Nevím, jestli se to úplně takhle jako jednoduše dá říct, protože vlastně každá žena je trošku jiná a pro každou může být nějakým způsobem ohrožující nebo traumatizující něco trošku jiného. Ale ten takový jako obecný takové pojítko, které se tam táhne těmi příběhy, jako taková červená nit, bývá nějaký pocit ztráty kontroly nad tou situací a ztráty možnosti nějakým způsobem o sobě, svým těle nebo svým dítěti rozhodovat. Takže ta ztráta kontroly je něco, co mi přijde, že je nesmírně zásadní a můžeme si to zase překlopit vlastně do toho pozitivního náhledu, pokud se tomu traumatu při porodu chceme vyhnout, tak je optimální, aby ta žena měla takovou péči, kdy bude se cítit, že má ten porod co nejvíc ve svých rukou, že opravdu může dělat to, co potřebuje, že chápe, co se s ní děje, že se může zeptat, když najednou neví, je to na ní třeba moc, je to zahlcující, je to velmi intenzivní, tak má u sebe někoho, kdo ji podpoří, kdo ji to vysvětlí, kdo ji tím provede a ubezpečí, že se to děje správně, že to jde v pořádku, že to jde dobře. Mně přijde dobré uvažovat o tom těhotenství, porodu, šesti nedělí, kojení, jako o takovém kontinu, jo, že to všechno na sebe nějakým způsobem navazuje a nějakým způsobem se to vzájemně ovlivňuje. A jsou situace, které už v těhotenství můžou pro ženu být nějakým způsobem traumatické. Je to třeba čekání na výsledky nějakých testů, jo, což může být velmi emočně nabitá situace vlastně. A takových těch situací se i už v rámci toho těhotenství dá najít jako velká spousta. A pak se samozřejmě všichni se hodně soustředíme na ten okamžik toho porodu a toho zrození, toho miminka, kdy máme nějaké očekávání, jak by to optimálně mělo probíhat a ve chvíli, kdy to třeba neprobíhá podle tady toho očekávání, je to delší, než jsme si mysleli, je to intenzivnější, než jsme si mysleli, nenastane tam třeba tak optimální přivítání s tím děťátkem, jak bychom si přáli, miminko je třeba odnešeno, nebo může se stát situace, kdy opravdu to děťátko potřebuje nějakou speciální péči po porodu, nějakou podporu, adaptace po porodní a tak dále a není tam možný ten kontakt, nebo je tam velký strach o to děťátko, jak to bude dál. To jsou všechno různé situace, při kterých může vzniknout trauma. A přijde mi velmi dobré nezapomenout na to, že my se hodně soustředíme na ten porod jako takový a často máme pocit, dobrý, porodili jsme, porodem to končí, ale ve skutečnosti to porodem začíná a těch traumatických situací, které opravdu tu ženu můžou ovlivnit a může si je dál nést velmi intenzivně životem, tak těch je spousta, které se můžou objevit právě třeba v šesti nedělí, kdy my si neuvědomujeme, zvlášť pokud máme první děťátko, jak velká změna životní to vlastně bude. A už jenom to, že to dítě přijde do našeho života, ať jsme se připravovali, jak jsme se připravovali, je vlastně svým způsobem šok. A každý šok je potenciálně traumatická situace, pokud se s ním nějak dobře nevypořádáme, pokud se mu dobře nepostavíme, pokud nemáme dostatečnou podporu. Takže co mně třeba dává obrovský smysl, je podporovat ženy nejenom v kvalitní přípravě na porod a kojení, ale i na přípravu na šesti nedělí, na to, že můžou přijít stavy, kdy to miminko má úplně převrácený spánkový režim a pro ženu to může znamenat obrovské vyčerpání, jo, může to znamenat nějaký druh sociální izolace, protože ta žena opravdu se bude aspoň ze začátku soustředit především na péči o miminko a vzpomínám si na situaci ze svého života, kdy jsem byla ráda ve 4 odpoledne, že jsem se vůbec nasnídala ten den, jo, na to, že bych se převlíkla z noční košile nebo si vyčistila zuby, to byl luxus, který mi nebyl dopřán každý den, jo. I tohle může pro ženu, zvlášť pokud byla zvyklá hodně o sebe pečovat a tak nějak jakoby žít na nějaký úrovni životní, tak vlastně to může být velký šok a může to být traumatický, můžou se opravdu dostavovat různé velmi nepříjemné pocity tady s tím spojené. Takže to je dobré se na to zase připravit a zase ten klíč, jak z toho ven, nebo jak tomu předejít, je dobře plánovat, jak o mě bude postaráno v šesti nedělí, kdo mi pomůže. Čili vy jste už vlastně odpověděla na otázku, kterou jsem vám chtěla položit záhy, jestli se dá těm porodním traumatům předcházet. A ono vlastně dá. Důležitá je vlastně ta příprava, která je před samotným porodem. Já si dovolím tady možná tak trošku vložit takovou informaci o tom, že vy, jak jste tady mluvila o
důležitosti nějaké pomoci v šesti neděli, tak my právě u nás na Koníku máme jednak poradnu s porodní asistentkou, která se věnuje celkově vlastně období těhotenství, možná i už i tomu porodu a tomu, co přichází po porodu, ale momentálně nově i poradnu o šesti neděli, kterou vede Dula. A já se teda přiznám, že mě to velmi potěšilo, protože já jsem ještě v té době, kdy vlastně jsem se stala maminkou, neměla tu možnost s někým konzultovat šesti neděli. Byť teda lakteční poradkyně už byly, ale nebyla žádná taková specializovaná osoba, která by víceméně jakoby poradila a pomohla navést. V současné situaci si myslíte, že máme nakročeno správným směrem? Řešíme tuto problematiku dostatečně? Začali jsme dobře? Že ty možnosti vlastně teďka máme. A když se podíváme na to, jak se přistupovalo k šesti nedělí, třeba ještě před 5 lety a jak to je teďka, tak já si myslím, že je tam obrovský posun. A ten posun vidím právě v tom, že jsme si konečně uvědomili, jak moc je tady to období poporodní křehký, jak moc je potřeba o něm mluvit. A jak moc je potřeba tu pozornost dobře rozdělit mezi děťátko a maminku. Protože hodně to je tak, že žena porodí miminko, všichni se chtějí přijít podívat na návštěvu a všichni se soustředí na to miminko a ještě skoro to vypadá, že ta žena jim tam bude jako pít koláč a vařit kafíčko, aby jako tetičky, babičky a podobně se podívali na miminko. A my se teďka zase konečně obracíme k tomu, že vlastně ta žena přece porodila to dítě, to je naprosto úžasná věc a my bychom jí za to měli, až se mi skoro chce říct, uctít, jo? Nebo nějakým způsobem jí dát najevo, jak moc si toho vážíme, že přivedla na svět miminko a jak moc si zaslouží opečovat. A já si myslím, že tohle je právě úžasná prevence nějakých traumat, který můžou třeba nastat v šesti nedělí, to, že se obracíme k té ženě a pečujeme o ní, takže stále se rozvíjí péče porodních asistentek, které opravdu přichází za ženami po porodu domů, vlastně ve chvíli, kdy se vrátí z porodnice nebo porodí doma, to je jedno, a pečují o ně, to znamená pomáhají jim sledovat, jestli se dobře hojí případné porodní poranění, ale sledují i ten psychický stav a případně pokud se tam něco děje ne úplně optimálně, jo, že ta žena opravdu upadá do nějakých stavů, které už třeba nejsou úplně běžné, protože nějaké rozlady, nálad, nějaký kolísání a plačtivost je po porodu normální a pak je vždycky nějaká hranice, kdy už to třeba úplně v pořádku není, takže to je fajn, že ta porodní asistentka tohle může poznat a nasměrovat případně tu ženu na nějakou odbornou pomoc. Zároveň se nám právě prudce v posledních letech rozvíjí profese poporodních dul, jo, což jsou duly, které jsou speciálně školené, nikoli na doprovázení při porodu, ale na péči o ženy po porodu a ty duly opravdu přichází za ženami a pomáhají jim vlastně s chodem domácnosti, aby ta žena opravdu mohla odpočívat a věnovat se tomu miminku, případně starším sourozencům a nemusela řešit to, jestli tam bude navařeno, uklizeno, vypráno a podobně. A zároveň jsou školené i v tom vlastně psychicky třeba tu ženu podpořit a případně jí udělat právě i takové poporodní wellness, což mi přijde zase, že je skvělý způsob, jak předcházet nějakým duševním potížím, protože ve chvíli, kdy my dobře pečujeme o tělo, což je ten chrám pro duši, tak se vždycky říkalo v zdravém těle zdravý duch, takže se učí třeba teďka celkem nově v posledních letech různé speciální poporodní masáže, třeba bříška, jo, aby se děloha hezky zavinovala, aby se to bříško krásně vracelo do svého původního stavu a různé techniky, jak tu ženu opečovat, takže to mně třeba přijde moc fajn. Porodní trauma se údajně v akutní formě v prvních týdnech po porodu může projevovat i jako dezorientace, zmatenost, nezájem o okolí, o dítě a podobně. Jak ji rozlišit od běžné poporodní únavy, která je způsobena změnou nároku? Už jste to tady vlastně zmínila, že ta žena se dostane do nějakého koloběhu, se který možná nepočítala. Možná počítala, ale neuvědomila si, že to může být až tak. První, co mě napadá a co mi přijde hodně důležitý k té únavě, je to, že zase je to nějaký jako kontinuum a není to tak, jako tato žena je unavená a tato ta už je nějak psychicky nemocná, ale vlastně je to tak, že ta únava je jeden z nejdůležitějších faktorů, který rozhoduje o tom, jestli ta žena
pak bude mít riziko nějakého třeba rozvoje posttraumatického nebo že bude náchylnější k nějakému psychickému onemocnění. Dokonce teďka vlastně vychází z těch posledních studií to, že dřív se říkalo laktační psychóza, pak se přišlo na to, že laktační psychóza je vlastně psychóza, která ale zas tak úplně nesouvisí s laktací, jako souvisí s únavou, že ta únava je ten vlastně velký spouštěč různých psychických onemocnění. Jo? Takže tohle mi přijde velmi důležité zdůraznit, že je moc potřeba, aby ta žena vlastně pečovala o sebe v tom smyslu, aby si dopřála odpočívat, protože mnoho žen to má nastavené tak, že ve chvíli, kdy jim usne miminko přes den, tak jdou honem uklízet, aby doma bylo prostě naklizeno, aby jako bylo navařeno a já nevím co. A já tohle vnímám jako nejhorší faktor pro rozvoj nějakého psychického onemocnění, že teď je důležitý úplně všechno hodit za hlavu a spát. Moje nejoblíbenější věta je spát, když spí miminko. Prostě je to strašně, strašně, strašně důležité. A ta otázka původně směřovala k tomu, jak to rozlišit obyčejnou únavu v ovzovkách od nějakého už opravdu jakoby posttraumatického rozvoje nebo nějakého psychického onemocnění, nějakého problému. A tamto, ta hranice rozlišovací je samozřejmě velmi křehká a tenká. A co je už evidentní, že se jedná o nějaký problém závažný, je ve chvíli, kdy ta žena už je nebezpečná sobě nebo svému okolí, případně tomu miminku. Takže jakmile už tu ženu napadají opravdu nějaké třeba sebevražedné myšlenky, což je velmi časté vlastně po porodu, i velmi časté jsou myšlenky na to ublížit tomu děťátku. Jo, když jsou třeba velmi plačtivé děti, tak téměř každé mamince se objeví v hlavě takový to, jako já ho snad hodím z balkónu, to už jako je tak strašně hrozný a už jako přesně tak, ať už chvíli je stichá a já můžu spát a zase je to spojený jakoby s tou únavou. Takže když to tak jako jen tak proletí hlavou, tak to samozřejmě není psychické onemocnění, ale ve chvíli, kdy ta žena tam tyhle ty myšlenky už má dennodenně a opakovaně a už jí zahlcují a obtěžují, tak tady už bych viděla, že je to nějaká jakoby závažný záležitost, že už je to problém, který je potřeba řešit. A samozřejmě klíčem zase je komunikace, komunikovat s partnerem a komunikovat s dalšími lidmi v tom jako okolí sociálním té ženy a umění říct si o pomoc. No, my jsme se vlastně úplně odnaučili ten dávný zvyk, že v šesti nedělí opravdu ty ženy ležely za tou plachtou kůtní, někde v rohu místnosti s miminkem a lidi jim tam nosili sousedi, sousedky, prostě sestry, rodina široká, pečovali o tu ženu, ona jenom ležela, odpočívala, oni nosili jídlo, pečovali o celou domácnost a tak dále. A to šesti nedělí bylo vlastně posvátný období, kdy ta žena vlastně běžná pracující žena, to byla její jako jediná možnost, kdy si vlastně odpočinout od práce, protože jim skončilo šesti nedělí a šli pracovat s dobytkem, že jo, na statku a tak dále. Mluvím o době před 150 lety třeba. A dneska jsme úplně zapomněli, že šesti nedělí je nesmírně důležitá doba pro to, aby ta žena zregenerovala po porodu a ženy už týden po porodu řídí auto, jezdí na návštěvy k pediatrovi, jezdí na nákup, řeší domácnost, jsou úplně v normálním chodu a tím se nesmírně škodí, jak psychicky, tak fyzicky. Já jsem teda z té vaší odpovědi pochopila to, že bychom měli ubrat z nároku na ženu, která má po porodu. Rozhodně. To znamená, že i ten muž by neměl vyžadovat každý den navařený oběd, každý den naklízeno. Já nevím, co všechno ještě, jaké jsou nároky, ale že prostě té ženě by měla být poskytnuta taková nějaká úplně volná ruka, prostě ta bezprostřední blízkost dítětem. S tím má možná hodně žen právě problém. Nedokážou si představit to, jak by to ukočírovali, kdyby to dítě stále muselo být na nich nalepené. Dokáže nám nějak teda blízká osoba v této situaci pomoct, abychom nedošli vlastně do toho stavu, že a dost, rezignuju, konec. Tohle je vlastně velmi komplexní otázka a já bych tam z toho vybrala několik takových jako věcí, které mě tak jako trkly. První je, že je to vlastně, myslím si, jako velmi genderově orientovaný problém. Že my jako ženy, to je teďka opravdu můj názor, já to takhle vnímám, jsme ztratili nějaký umění být křehký a umět si jako říkat o pomoc a nechat se opečovávat. Mám pocit, že v dnešní době se bere vážně
a má nějaký uznání a úctu jenom ten, kdo je extrémně výkonný. Jo, že vlastně, a to je nějaká z mého pohledu mužská kvalita. A ženská kvalita oproti tomu je schopnost být v přítomnosti a plynout. To znamená nejít za cílem, ale být tady a teď a plynout. A to je přesně to optimální nastavení na šestinedělí. Nemít potřebu mít navařeno, naklizeno, být upravená, namalovaná, krásná, reprezentativní, vypadat šťastně a výkonně, ale dovolit si být taková, jaká jsem tady a teď s miminkem, který mě potřebuje. A vlastně ideál šestinedělí je opravdu jenom to naladit se na to děťátko a být s ním v takové bublině a nechat o sebe pečovat. Ale málo která žena si tady tohle dovolí, protože my jsme odmala vychovávány v tom, že musíme podávat výkony, abychom se vyrovnali mužům. Já to fakt takhle jako až intenzivně feministicky teda jako vnímám. A myslím si, že se zase rodí teďka takovej trošku protipol tady k tomu výkonnostnímu, že si čím dál tím víc žen uvědomuje, že si tím nesmírně škodíme. A už nám to začíná se zrcadlit i v tom, jak jsme nemocné jako ženy, jak se objevuje čím dál tím víc gynekologických potíží a rakovin a různých prolapsů dělohy a tak dále a tak dále. A mnoho z těchto těch onemocnění má svůj původ právě v zanedbaném šestinedělí. Takže já jsem moc ráda, že je možnost tady o tomhle mluvit, protože to porodní trauma, když vlastně mluvíme dneska o porodním traumatu, je něco, co se nemusí projevit na té rovině fyzický hned po porodu, jako to porodní poranění, který řešíme, aby se zahojilo, aby zase žena mohla mít sex a další děti a tak dále. Ale jedno z porodních traumat může být právě i to, že někde daleko, daleko v budoucnu, v 50, 55, 60, ta žena bude mít gynekologické problémy a ty budou vlastně, na ně bude založeno už při porodu nebo krátce po porodu, protože ta žena si nedá dost času, aby zregenerovala, aby se zhojila, aby se to pánevní dno zase krásně, protože když žena rodí, tak to pánevní dno se musí úplně rozestoupit, aby prošlo miminko. A pak ta žena potřebuje ležet, aby se to pánevní dno zase krásně dostalo zpátky. A ve chvíli, kdy ona velmi brzy po porodu vstane, pár dní po porodu začne chodit, tak to pánevní dno ještě není tak, jak by mělo být. A ta děloha je ještě pořád velmi těžká, prokrvená a vlastně tlačí na to pánevní dno, které už nemá možnost dobře se vrátit na své místo. Ty vazy děložní jsou vlastně přepnutý, natažený. A tohle je něco, co se neprojeví hned, ale třeba až za pár let, nebo třeba až v přechodu. Takže my porodní báby říkáme, že to, jestli jsme se o ženu při porodu postarali dobře, tak to si budeme moct říct, až bude v přechodu. A jestli bude v přechodu zdravá a nebude inkontinentní a nebude mít sexuální problémy a nebude mít bolesti a podobně a nebudu jí muset vzít dělohu, jak se dneska dělá téměř každý ženě v přechodu, to je obrovská, masivní teďka jakoby záležitost, že prostě žena je v přechodu, no tak vezmeme dělou, ne, přece nebude mít jako problém. Tak tohle to všechno souvisí s porodem a já jako porodní bába, až když ta žena je v přechodu, si můžu říct, jo, odvedla jsem dobrou práci, anebo ne. Péče těch příbuzných, těch maminek, který se nám chtějí nastěhovat domů a 3 týdny nám vyvařovat, že je to opravdu si myslím něco velmi ženského v nás zapsaného, že ženy o sebe vždycky pečovaly. A problém je zase ten, že nějakým způsobem, a teď by to byl na dlouhý sociologický rozbor, který si tady nedovolíme, ale nějak se stalo to, že se ty mezigenerační vazby narušily, že už jedna generace nerozumí druhý a že už nám velmi často bohužel s těma našima maminkama není dobře. A já jsem zažila pár žen, který měli krásný vztah se svojí maminkou, natolik krásný, že třeba když ta žena rodila doma, tak ta její maminka u toho porodu byla přítomná. Zažila jsem i několik tchyní u porodu, což mi přišlo fakt jako kouzelné, nádherné. A pak tam opravdu s tou ženou byli v tom šestinedělí, bydleli tam a pečovali o tu svoji dceru. A já si myslím, že tohle je vlastně úplně jako nádherný ideál, ale zároveň velmi, velmi jako psycholožka rozumím tomu, že bohužel tam ty vazby jsou někdy natolik narušený, že to je pro tu ženu daleko větší zátěž. Poporodní deprese neboli laktační psychóza, nebo ještě jinak, poporodní blues je něco trošku jiného jako poporodní trauma, anebo ne? Ono to zase je propojené, nějakým způsobem to souvisí a mě teďka napadla ještě kniha, kterou bych mohla doporučit, která se jmenuje Slzy po porodu, která právě velmi dobře mluví o tom jednak, jak předcházet nějakým právě traumatickým záležitostem a jak k ním přistupovat a hezky tam právě rozlišuje,
co to je poporodní blues, co to je poporodní deprese, co to je nějaká psychóza poporodní, co je to posttraumatická stresová porucha. A vlastně jsou to různé kategorie, které ale můžou jedna přecházet v druhou. Jo? Někdy se může žena dostat do stavu až psychotického, i přesto, že měla úplně nádherný, optimální porod, ze kterého si sama pro sebe odnáší úžasný zážitek, a přesto ta psychika z nějakého důvodu může se dostat až do nějakého patologického stavu. Mhm. Takže není to jednoznačně takový, že jako špatný porod nebo porod, který je traumatický, musí dojít do nějakého stavu psychózy, to vůbec tak být nemusí, a zároveň, když máš na nádherný porod, tak to neznamená, že je uchráněna všem následným nepříjemným stavům, ale rozhodně má daleko lepší výchozí pozici. Mm-hmm. Může se stát, že žena má posttraumatické problémy po porodu, mm-hmm, a absolutně si to neuvědomuje? To rozhodně, to je velmi časté. Jo, to je jeden ze základních známek vlastně psychického onemocnění. Může být ztráta náhledu, to znamená, že ten člověk si vůbec neuvědomuje, že je nějaký problém. Jo, že přesně si říká, jsem jenom unavená, jedu dál, musím to zvládnout, a nepřipouštíš si, že už je to za hranicí toho, že to její utrpení je vlastně až moc velké, že to by vůbec nemusela takhle trpět, že se tomu dá pomoct. Mm-hmm. Tak to se projevuje chronické trauma? Mm-hmm, může. Může. No. Základním krokem k nějakému vylečení se, mm-hmm, protože když už teda v tom jsme, ano, tak se toužíme určitě vylečit. Je tedy asi hlavně si přiznat, že mám problém. Mm-hmm. To je první krok vždycky. Jak teda potom v rámci toho léčení se vypadá ta léčba těch porodních traum? Mm-hmm. Dokážu si pomoct já sama jako, mm-hmm, jako pacient? Mm-hmm. Já hodně potřebuji zdůraznit na tomhle místě, že ženy jsou velmi, velmi různé, a proto budou i různým způsobem v úzovkách trpět a různým způsobem se budou hojit, uzdravovat a léčit. No, a je velmi důležité to velmi dobře tak nějak vyladit, aby to té dané ženě sedělo. Myslím si, že opravdu prvním krokem je to, aby ta žena si uvědomila, že to, co se jí děje, není pro ní přijatelný, že to takhle nechce, že s tím chce něco udělat. Tak to je ten obrovský první krok, který je skoro bych řekla půlka toho uzdravení. Jo, uvědomit si, že chci to jinak, chci se uzdravit. A pak budou ženy, pro které bude nejlepší cestou to, když vlastně budou mít prostor na to, aby se mohly věnovat sami sobě a léčit se. A pak budou tak závažné stavy a takové typy žen, které budou vděčné a velmi jim sedne, když budou mít vedení, když budou mít podporu nějakého odborníka. A tady bych určitě vyhledala velmi dobrou psychoterapeuta, která umí pracovat s poporodními traumaty. Je potřeba navštívit například i gynekologa? Ne. Čili jdeme přímo vlastně k psychoterapeutovi. V léčbě jde o týdny, měsíce či roky? Je to opět individuální? Je to individuální velice, jako všechno vlastně. Takže budou ženy, pro které opravdu jenom to, že si uvědomí, že potřebují něco jinak a nějakým způsobem upraví svůj životní styl, dokážou si konečně říct o pomoc, získají nějaký čas pro sebe a budou jenom moc vydechnout, nabrat síly, začnou se třeba líp stravovat, protože jako největší zabiják v 6 neděli nebo po porodu je vlastně to, že ženy nemají čas se pořádně ani najíst, napít a jsou strašně nevyspalé. A už tohle samo o sobě je základ pro nějaký jako psychický trápení, jo, protože to tělo, když je hladový a nevyspalý, tak prostě nebude moc být v pohodě a nebude se moc cítit dobře. Tak někdy jenom to, že ta žena si zajistí ať už krabičkovou nějakou jako dovážku obědu nebo cokoliv, že najednou se začne o sebe starat a začne míň uklízet a víc spát a tak dále, tak už tohle může někomu pomoct natolik, že opravdu se ten stav radikálně zlepší. Jo, a může to být otázka dní, týdnu. A pak budou takové stavy, které budou třeba opravdu, když tam bude o nějaké jako hluboké poporodní trauma, které opravdu ty těžké poporodní traumata se v podstatě léčí psychoterapeuticky velice podobně, jako se terapeuticky přistupuje k ženám, které prošly nějakým sexuálním zneužitím, znásilněním. A pak je to otázka na léta třeba. Já bych se ještě tady zastavila. Vy jste řekla, že vlastně ta doba je závislá na tom, jak silné to trauma bylo. Mm-hmm. Určitě musíme rozlišovat mezi tím, jak se cítí, jaké trauma má maminka, které nevyšel porod podle porodního plánu. A jaké má třeba ta, která o děťátko přišla. Mm-hmm. To je taky jedna z věcí, kterou jsme tady
rozbíjeli ještě předtím, než jsme teda natáčeli tento rozhovor. A vy jste to tady chtěla zmínit. Já bych se velmi vyvarovala nějakému srovnávání, jako říci, takže tahle žena měla nástřih a nechtěla ho, takže to je takhle takovýhle trauma, a tahle ta žena přišla o miminko, takže to je takovýhle trauma. A ta reakce traumatická se u těch žen může projevovat velmi různě a budou ženy, které přijdou o dítě a budou ošetřené takovým způsobem, že samozřejmě, že je to velké trauma, ale vlastně psychicky si projdou truchlením, projdou si nějakým hojením a vlastně neuvěřitelně na té situaci vyrostou. Jo? A vlastně, byť je to nesmírně těžká životní situace, tak jim to dá obrovský do života dar a obrovský je to posune. A pak bude žena, která bude mít v úvozovkách jenom obyčejný nástřih, ale může to být celé provedeno za tak traumatických, dehonestujících podmínek, že ta žena si ponese trauma do konce života strašné. Jo? Takže vůbec bych nesrovnávala, jestli ten spouštěč jako je takový, tak trauma bude takové, nebo je takový a trauma bude jiné. To je velice, velice individuální podle toho, jaké jsou ty okolnosti, jak s tím ta žena naloží a tak dále. Ale jsem ráda, že tady zaznělo to téma ztráty miminka, protože my hodně mluvíme o traumatu z porodu a představíme si pod tím to, že právě ženě po porodu odnese někdo miminko dlouhé hodiny nebo dokonce dny ho nevidí. To je nesmírně traumatická záležitost. Mluvíme tady o tom, když se udělá nástřih proti vůli ženy, což já považuji za sexuální násilí a opravdu to považuji za nesmírně traumatickou situaci. A zároveň se nám možná málo kdy vybaví to, že trauma je vlastně i to, že se děje i v dnešní době to, že někdy prostě zemře miminko těsně před porodem nebo při porodu, nebo může dojít k poškození děťátka při porodu. A někdy možná je jejich jakoby výhodou, jak moc jsou zjevné, protože každý chápe, že když někomu zemře dítě, tak je to traumatické a zaslouží si to nějakou jakoby životní pozornost a péči a třeba léčbu, ale málo kdo má pochopení pro to, když žena řekne, že měla nástřih proti svojí vůli, tak to jí jako nikdo nepolituje, když to tak řeknu. Jo? Takže tady v tom je takový skrytý trošku jakoby vlastně šotek, nebo nevím, jak to mám říct. Jo? A tebe nastříhli? No tak to nic, to nějak přežiješ. Každá to přežila, no. Že jo. Tak. Ty jsi přišla o dítě, no to, chudinko. To musí ale být hrozné. A přitom vlastně ta žena, která přišla o to dítě, pochovala ho, se s tím vyrovná daleko lépe, než ta, může. Která může. Může to být může velmi to tak být, různé. Samozřejmě, že jsou, taky jsem se setkala se ženami, které přišly o dítě a nesou si to leta letoucí a desetiletí a nikdy se s tím nevyrovnali, protože to nikdy neotevřeli. Tam je strašně důležité se s tím potkat. Kdykoliv se nám stane, to je jako, jak jsme mluvili o tom, že první krok je si uvědomit, že potřebuju pomoc. Tak druhým krokem bych řekla, že je to se s tím opravdu dovolit si s tím potkat. To, jakoby s tím, co se mi stalo. Fakt se tomu podívat do tváře a říct si, já jsem přišla o dítě, nebo říct si, já jsem zažila něco, co jsem opravdu nechtěla. Někdo mi nějakým způsobem prostě zmrzačil pohlavní orgány, třeba u nás třeba. Někdy to tak ženy opravdu vnímají. A když vidím, jak vypadají potom, když k ním chodím po tom porodu je třeba ošetřovat, tak opravdu chápu, proč se tak cítí. Takže to je ten druhý krok, jakoby potkat se s tím, protože ve chvíli, kdy se nám něco stane a my máme pocit, že jako zatneme zuby a jdem dál, tak ono se to tam jako kdyby v té naší psychice opouzdří a v tom pouzdře to tak jako roste a tlačí a pak jednoho dne se stane nějaká maličkost a ono to úplně může vybuchnout. Jo. Ale ve chvíli, kdy se s tím jako vědomě setkáme a dáme si na to ten čas a prostor tak, a otevřeme to pouzdro, a koukneme se, co to v něm vlastně bylo a rostlo a co to tam je a setkáme se s tím, tak tam se pak dějou ty zázraky toho léčení. No, takže. A co, když se tohle všechno vůbec neřeší? Jaké jsou následky toho? Co hrozí ženě, popřípadě i dítěti, když děláme, že se to vůbec neděje a že téma jako poporodní trauma neexistuje? Zase je to velice, velice individuální a nerada bych, aby to vyznělo, jako když tohle neřeším, stane se tohle, protože tak to není, u každého to může být různé, ale ta nejhorší varianta je i vlastně ta úplně fatální varianta, jo? Že ve chvíli, říká se, že deprese je smrtelná choroba, protože opravdu nějaká část lidí, kteří trpí na deprese, spáchá sebevraždu a ve chvíli, když žena má
velké trauma z porodu, které neřeší, tak to opravdu v té její psychice může ubírat tolik sil, že dojde k nějakému posttraumatickému rozvoji, dojde k nějakému stavu třeba i vážných depresí a může dojít dokonce i k tomu stavu, že třeba žena sobě nebo tomu děťátku ublíží. Takže já bych to vůbec nepodceňoval. Zároveň tím nechci říct a nechci strašit, že ve chvíli, kdy žena má špatný zážitek z porodu, že to musí končit nějakou jako tragédií, ale spíš tím chci velmi podpořit ženy v tom, aby nad tím nemávly rukou a aby opravdu si dopřáli věnovat se sami sobě a dopřát čas tomu, aby se z toho zahojili, vyléčili, aby se tomu věnovali. A pak na tom můžou vyrůst. To je krása traumatu, když si dovolím to až takhle jakoby říct, tak ta krása toho traumatu je v tom, že když si dovolíme ho prožít a vyléčit se, tak nás to může nesmírně posílit. Jak se říká, tak jako z legrace, co tě nezabije, to tě posílí, tak ano, ve chvíli, kdy opravdu to vyléčím, tak můžu být nesmírně posílená. Mm-hmm. Takže tam bych viděla i ten právě jakoby pozitivní potenciál. Jaké by byly vaše rady a doporučení na závěr k tomuto téma? Já bych moc ráda skončila pozitivně a jako pozitivní myšlenka mě napadá, jak tomu celému vlastně se vyhnout, jak to udělat tak, aby jsme si pokud možnost toho porodu trauma neodnesli. A tam mě napadá takový zlatý trojlístek toho, co můžeme udělat. První věc je opravdu velmi dobře promyslet, kde přivedu svoje dítě na svět. Já tohle považuji za naprosto klíčovou záležitost a hned k tomu se pojít druhé doporučení, s kým to dítě přivedu na svět. Protože to, jaký ten porod bude a co si z něj odnesu, opravdu velmi zásadně záleží na tom, kdo o mě při tom porodu bude pečovat a kde. A na jeho filozofii a na jeho přístupu k porodu a na tom, na čem se spolu předem dohodneme. A ve chvíli, když žena přichází do porodnice mezi lidi, které v životě neviděla, v životě s nima o porodu nemluvila a v té situaci mezi kontrakcemi už není tolik času si nějak jako naladit a říct, co bude chtít, tak tam je daleko větší potenciál pro nějaké trauma, než ve chvíli, kdy jdu rodit s někým, koho znám, komu můžu důvěřovat a vím, co se tam bude dít a ten člověk ví, co já potřebuju a zná mě. Takže kde porodím a s kým porodím, je takový základ pro to, aby si neodnesla pokud možno porodní trauma. A další velmi důležitá věc je, jak o mě bude postaráno po porodu. To je ta třetí část toho zlatého trojlístku. Takže zase velmi doporučuji zajistit si pomoc, sama se nastavit na to, že to šesti nedělí je ten čas toho plynutí, kdy můžu být sama v té ženské energii, toho nic nemusím, můžu být jenom tady a teď a jenom naladěná na to děťátko. A budou lidé, kteří o mě budou pečovat, kteří zajistí, že budu mít co jíst, že bude doma uklizeno, že bude postaráno o starší děti a podobně. Takže tyhle ty tři základní jednoduché věci vlastně můžou úplně obrátit celou situaci tím správným směrem. Já vám velmi pěkně děkuju. Dnešní rozhovor je u konce. Porodní traumata jsme rozebrali křížem krážem. Já věřím, že vám toto téma bude velmi nápomocné a že se vás hlavně nebude týkat. Krásná těhotenství, ještě lepší porody a nádherné šesti nedělí vám přejeme. Děkuji vám velmi pěkně. Děkuji za pozvání. Mějte krásný den. Modrý koník.cz, web, kde si maminky pomáhají.